Ernest Hemingway, Stařec a moře. 5. díl. Stařec uvázal škot plachty a zaklesl pevně rukojeť kormidla. Pak uchopil veslo s přivázaným nožem. Zvedl je co možná lehce, protože se mu přitom ruce bouřily bolestí. Střídavě je zlehka otvíral a svíral, aby si je uvolnil. Pak je pevně semkl kolem vesla, aby si zvykli na bolest a neucukli, a pozoroval blížící se žraloky. Viděl teď jejich sploštělé lopatovité hlavy a široké prsní ploutve s bílými konečky. Byli to zuřiví, ošklivě páchnoucí žraloci, mrchožrouti i zabijáci, a když měli hlad, byli z toho zahryznout se do vesla nebo do kormidla šlunu. To oni ukusovali nohy a ploutve mořským želovám, které usnuly na hladině, a když měli hlad, napadali ve vodě člověka, i když nebyl cítit rybí krví nebo rybím slizem. Aj, opakoval stařec, Galános, tak pojďte, Galános. Žraloci přišli. Ale ne tak, jako zaútočil Mako. Jeden z nich se obrátil a zmizel z dohledu pod loďkou a stařec cítil, jak se loďka otřásá, když škubal a rval marlina. Druhý pozoroval starce s červinami žlutých očí a pak rychle vyrazil půlkruhovité čelisti do kořán, aby se zahryzl do ryby v místech, kde už byla rozervána. Na vršku jeho hnědé hlavy se dozadu jasně rýsovala čára, označující, kde přechází mozek v míchu, a stařec do toho bodu vrazil nůž připevněný k veslu, vytrhl jej a vrazil jej žralokovi znovu do žlutých kočičích očí. Žralok se pustil ryby a sklouzl do hloubky, políkaje ve smrtelném tažení urvané sousto. Loďka se stále ještě otřásala ničivými nárazy, kterými druhý žralok rval rybu, a stařec pustil škot plachty tak, aby se člun stočil bokem a odkryl žraloka ve vodě. Když ho uviděl, naklonil se přes pažení a bodl po něm. Zasáhl jenom kus urvaného masa a žraločí kůže byla tak tvrdá, že do ní nůž sotva pronikl. Ta rána ho zabolela nejen v rukou, nýbrž i v rameni. Ale žralok se rychle vynořil hlavou napřed a stařec ho zasáhl přímo do jejího ploského vršku, sotva vystrčil nos z vody a zahryzl se do ryby. Stařec vytáhl čepel a bodl žraloka ještě jednou přesně do téhož místa. Žralok stále ještě visel zahryznut čelistmi na rybě a stařec mu vrazil nůž do levého oka. Žralok se pořád nepouštěl. Ne, vykřikl stařec a pohroužil mu čepel mezi obratel a mozek. Teď se lehce strefil a cítil, jak chrupavka povolila. Obrátil veslo a vrazil lopatku žralokovi mezi čelisti, aby mu je rozevřel. Zapáčil. A když se žralok pustil a sklouzl dolů, řekl mu, tak běž, Galáno. Propadni se míli hluboko. Běž za svým kamarádem, nebo je to možná tvoje máma. Stařec si utřel čepel nože a položil veslo. Pak našel škot plachty, plachta se napěla a on vyrovnal loďku do správného kurzu. Museli z ní urvat aspoň čtvrtinu, zrovna toho nejlepšího masa. Povzdechl si hlasitě. Kdyby to tak byl všechno sen, kdybych ji byl nikdy nechytil. Je mi to líto, rybo, všechno se tím pokazilo. Odmlčel se a nechtěl se na rybu ani podívat. Teď, když vykrvácela, měl pod přelévajícími se vlnami barvu stříbrného amalgámu na rubu zrcadla a její pruhy byly ještě stále patrny. Neměl jsem se pouštět tak daleko, rybo, oslovil ji. Nebylo to dobré pro tebe ani pro mě. Je mi to líto, rybo. Tak si řekl v duchu, podíval se na provaz kolem nože, jestli se nepotrhal, a dej si do pořádku ruku, protože nás toho čeká ještě víc. Kdybych tak měl na ten nůž brousek, pronesl stařec nahlas,
když si prohlédl vázání na konci vesla. Měl jsem vzít brousek sebou. Měli si sebou vzít víc věcí, pomyslel si, ale nevzal, staříku. Teď není čas uvažovat o tom, co nemáš. Mysli na to, co dokážeš tím, co máš po ruce. Moc mi toho pořád radíš, osopil se nahlas sám na sebe. Mám toho už po krk. Přidržel si rukojeť kormidla v podpaží a máčel si obě ruce ve vodě, zatímco loďka plula vpřed. Pán Bůh ví, kolik toho urval ten poslední, řekl si. Ale jsme teď o hodně lehčí. Nechtěl ani myslet na rozervanou spodní část ryby. Věděl, že pokaždé, když žralok strnutím vyrazil, znamenalo to kus vyrvaného masa a že teď ryba zanechává pro všechny ostatní žraloky v moři stopu širokou jako silnice. Byla to ryba, ze které by člověk mohl žít celou zimu, říkal si. Nemysli na to. Prostě odpočívej a snaž si dát ruce do pořádku, abys mohl bránit, co z ní zbylo. Špění krve na mých rukou teď nic neznamená ve srovnání s tím vším pachem ve vodě. Ostatně nekrvácej tolik. Nic důležitého pořezaného nemám, krvácení může pomoci levičce od křečí. O čem teď mohu přemýšlet? O ničem. Nesmím přemýšlet o ničem a musím čekat, až se objeví další. Kéž by to byl opravdu jen sen. Ale kdo ví? Možná, že to ještě dopadne dobře. Další žralok, který se objevil, byl osamocený tuponosec. Přihnal se jako vepř ke korytu, kdyby měl vepř hubu tak širokou, že by do ní mohl člověk strčit hlavu. Stařec ho nechal zaútočit na rybu a pak mu vrazil nůž na vesle dolů do mozku. Ale jak se žralok převaloval, škubl sebou zpět a čepel nože praskla. Stařec se usadil ke kormidlování. Ani se nedíval, jak velký žralok pomalu ve vodě klesá, jak jeho vidět nejprve v životní velikosti, pak malého a nakonec maličkého. To starého vždycky fascinovalo. Ale teď se ani nepodíval. Mám ještě bodec s hákem, zjišťoval nahlas. Ale ten k ničemu nebude. Mám 2 vesla a rukojeť od kormidla a krátký kýj. Tak mě dostali, pomyslel si. Jsem moc starý na to, abych utloukl žraloka k smrti. Ale pokusím se o to, dokud mám vesla a kýj a rukojeť kormidla. Strčil ruce znovu do vody, aby si je vymáchal. Odpoledne se sklánělo ke konci a on neviděl nic než moře a oblohu. Bylo větrněji než předtím a stařec doufal, že už brzo zahlédne zemi. Jsi unavený, staříku, řekl si. Ta únava ti sedí v těle. Žraloci na něho znovu zaútočili teprve těsně před západem slunce. Stařec spatřil hnědé ploutve blížící se v širokém sledu, který jistě ryba ve vodě zanechávala. Nevětřili dokonce ani sem a tam po stopě. Namířili si to rovnou k loďce a pluli jeden vedle druhého. Zaklesl rukojeť kormidla, uvázal škot a stáhl pod zadní paloubku pro kýj. Pod zadní paloubku pro kýj. Byla to násada zlomeného vesla, seříznutá do délky necelých 3/4 metru. Mohl ji účinně použít jenom jednou rukou kvůli tvaru rukojeti a uchopil kýj pevně pravočkou, svíraje kolem něho prsty a pozoroval, jak se žraloci blíží. Byli to 2 galános. Musím nechat toho prvního pořádně zakousnout a praštit ho přes špičku čumáku, nebo přímo přes vršek hlavy, umíňoval si v duchu. Oba žraloci se přiblížili společně a když stařec viděl toho bližšího rozvírat čelisti a hrožitě do stříbrného boku ryby, zvedl vysoko kýj a udeřil pádně a prudce do vrsku široké žraločí hlavy.
Ucítil, jak kýj dopadl na gumovitě houževnatý podklad. Ale ucítil také nepovolnost kosti a uhodil žraloka tvrdě ještě jednou přes čumák v tom okamžiku, kdy sklouzával z ryby. Druhý žralok se střídavě přibližoval a vzdaloval a teď se znovu blížil s čelistmi do kořán. Starec viděl, jak se mu v koutku tlamy bělají kusy masa ryby, do které se zabořil a stiskl čelisti. Rozpřáhl se po něm, zasáhl jen hlavu a žralok se na něho podíval a vytrhl maso rybě z těla. Stařec se po něm rozehnal kyjem ještě jednou, když sebou žralok smíkl stranu, aby sousto polkl, ale zasáhl jenom kutnou, houževnatou, gumovitou hmotu. Jen pojď, galáno, vyzýval žraloka. Pojď ještě jednou. Žralok se prudce přihnal a stařec ho zasáhl zrovna, když cvakával čelisti. Udeřil jej důrazně a tak zvysoka, jak jen mohl zvednout kýj. Tentokrát ucítil lebeční kost na spodní části mozku a zasáhl jej ještě jednou do téhož místa, když žralok tupě odtrhával maso a klouzal z ryby dolů. Stařec vyhlížel, jestli se nevynoří znovu, ale ani jeden z žraloků se neukázal. Pak spatřil, jak jeden z nich plove v kruzích při hladině. Ploutev druhého neviděl. Nedalo se čekat, že je zabiju, pomyslel si. Byly časy, kdybych je byl možná zabil, ale pošramotil jsem je oba pořádně a žádný z nich se asi nesítí zvlášť dobře. Kdybych je mohl napálit oběma rukama, byl bych toho prvního určitě zabil. I dnes. Nechtěl se podívat na rybu. Věděl, že polovička je z ní zničena. Slunce zapadlo, zatímco bojoval se žraloky. Za chvilku se setmí, uvědomil si nahlas. To bych pak měl uvidět světla Havany. Jestli jsem se dostal moc daleko na východ, uvidím světla na některé z těch nových pláží. Teď už nemůžu být tak daleko od břehu. Pokračoval v myšlenkách. Doufám, že si se mnou nikdo nedělal moc velké starosti. Starosti si ovšem může dělat jenom chlapec. Ale ten na mě určitě spoléhá. Hodně starších rybářů bude mít starosti a mnoho ostatních taky. Pomyslil si. Žiju mezi dobrými lidmi. Nemohl už mluvit k rybě, protože ryba byla tak zle poníčena. Pak se mu něco kmitlo hlavou. Polorybo, řekl nahlas. Rybo, která si byla. Lituji, že jsem se vypravil tak daleko. Zničilo nás to oba, ale zabili jsme mnoho žraloků, ty i já. A mnoho jiných jsme zle potrefili. Kolik si jich vůbec zabila ty, stará vojno? Nemáš to kopii na hlavě jen tak z Bůh darma. Líbilo se mu myslet na mečovního marlina a na to, co by byl udělal žralokovi, kdyby volně plul. Měl jsem si useknout jeho meč a bojovat jim, napadlo ho. Jenže tu nemám žádnou sekírku a nemám ani nůž, ale kdybych ho měl čím useknout a mohl ho přivázat k násadě vesla, to by byla zbraň. Mohli bychom pak s nimi bojovat společně. A co si počneš teď, když přijdou v noci? Co můžeš dělat? Bojovat s nimi, odpověděl si nahlas. Budu s nimi bojovat, dokud nepadnu. Ale teď ve tmě, bez nejmenšího jasu a bez světel, jenom s větrem a pod vytrvale napjatou plachtou, mu připadalo, že už je možná vlastně mrtev. Sepěl ruce a ucítil své dlaně. Ty nebyly mrtvé a dokázal v nich vzbudit bolest života prostě tím, že otvíral a zavíral. Opřel se hřbetem o záď a věděl, že není mrtev. Řekla mu to vlastní ramena. Mám se pomodlit všechny ty modlitby, které jsem slíbil, jestli tu rybu chytím, napadlo ho. Ale teď už jsem moc unavený na to, abych je odříkával.
Spíš bych si měl vzít pytel a dát si ho přes ramena. Ležel na zádi, kormidloval a vyhlížel, až se na obloze ukáže záře. Mám ještě polovičku, uvažoval, snad budu mít to štěstí, že dorazím ke břehu s přední půlkou celou. Zasloužil bych si kapku štěstí. Ba ne, namítl si. Pokazil si to štěstí, když se spustil tak daleko. Nebuď blázen, okřikl se nahlas. Dej pozor, ať neusneš a kormidluj. Možná, že tě pořádné štěstí ještě čeká. Rád bych si ho trochu koupil, kdyby je někde prodávali, řekl si nahlas. Zač bych si je koupil, zeptal se sám sebe. Dá se koupit za ztracenou harpunu, za zlomený nůž a za 2 zmrzačené ruce. Možná, odpověděl si nahlas. Pokoušel se je koupit za 84 dní na moři a skoro si je za ně dostal. Nesmím mudrovat o nesmyslech, řekl si v duchu. Štěstí přichází v mnoha podobách a kdo je dokáže poznat? Ale stejně bych ho trošku měl, ať má jakousi podobu a zaplatil bych, co by chtěli. Přál bych si už vidět záři světel, pomyslel si. Přeju si toho vůbec příliš mnoho. Ale tohle bych si přál teď. Pokusil se usadit u kormidla pohodlněji a podle bolesti, kterou mu to působilo, cítil, že není mrtev. Uviděl odraženou záři městských světel někdy kolem 10. hodiny v noci. Byla zprvu patrná jen jako přísvit na obloze, než vyjde měsíc, ale pak bylo vidět ustavičně přes oceán, který se nyní v zesilující brýze prudce dmul. Stařec namířil za tou září a myslel si, že teď už jistě brzy narazí na okraj proudu. Už je po všem, řekl si v duchu. Nejspíš mě ještě jednou napadnou, ale co proti člověk zmůže ve tmě a bez zbraně. Byl teď všecek stuhlý a rozbulavělý a cítil v nočním chladu všechny rány a všechna namožená místa v celém těle. Doufám, že už nebudu muset bojovat, opakoval si úpěnlivě. Tolik doufám, že už nebudu muset bojovat. Ale k půlnoci bojoval a věděl tentokrát, že bojuje nadarmo. Přišli v celé smečce a on viděl jenom čáry ve vodě, které rýsovaly jejich hřbetní ploutve a jejich fosforeskování, když se vrhali na rybu. Bušil je po hlavách a slyšel zahryzávající se čelisti a cítil, jak lomci loďkou, když se pustili do ryby ze spodu. Bušil zoufale do něčeho, co jen cítil a slyšel pak něco, co chňaplo po ký a ký byl tam. Vytrhl z kormidla jeho rukojeť a byl a bušil jím a svírali oběma rukama a tloukl znovu a znovu do vln. Ale žraloci se teď táhli k přídě a útočili jeden za druhým a všichni dohromady rvali kusy masa, které světelkovalo pod vodou, když se obraceli k dalšímu výpadu. Jeden se konečně vrhl na samorybí hlavu a stařec věděl, že je po všem. Švihl rukojetí kormidla přes žraločí tlamu, zahryznutou čelistmi do masivní hlavy marlina, která nechtěla povolit. Udeřil jednou a podruhé a ještě jednou. Slyšel, jak rukojeť praskla a vrhl se na žraloka zlomeným koncem. Cítil, jak vniká dovnitř a protože věděl, že má ostrou špici, vrazili do něho ještě jednou. Žralok se pustil, překotil a zmizel. Byl to poslední žralok z celé smečky. Už tu neměli co žrát. Stařec sotva dýchal a cítil v ústech zvláštní chuť, jakoby měděnou a nasládlou. A na okamžik se jí polekal. Ale nebylo to tak zlé. Plívl do oceánu a řekl, sežerte si to, galános, a nechte si zdát, že jste zabili člověka.
Teď věděl, že byl dočista poražen a že se nedá už vůbec nic dělat. Vykročil na záď a shledal, že se roztřepený konec rukojeti kormidla dá docela dobře strčit do svorek kormidla, takže bude moci řídit. Zabalil si ramena do pytle a vrátil člun do kurzu. Plul se mu teď lehce a byl prost jakýkoliv myšlenek a pocitů. Všechno už bylo za ním a řídil tedy člun, aby se dostal do svého domovského přístavu tak hladce a rozvážně, jak to jen půjde. V noci napadli žraloci ohledaný trup, jako by někdo sbíral drobečky ze stolu. Stařec si jich ani nevšiml a nevšiml si vůbec ničeho než kormidlování. Uvědomoval si jen tak lehce a bystře. Teď loďka pluje, když nemá po boku žádnou velkou zátěž. Loďka je v pořádku, pomyslel si. Je celá a není nějak poškozená, až na tu kormidelní páku, ta se dá snadno nahradit. Ucítil, že se teď dostal do proudu a uviděl světla pobřežních osad podél celého břehu. Teď věděl, kde je a dostat se domů byla už hračka. Vítr je stejně náš přítel, napadlo ho. A pak dodal, někdy. A nesmírné moře se všemi našimi přáteli i nepřáteli. A postel, kmitlo mu hlavou, postel je taky můj přítel. Prostě postel, pomyslel si. Postel, to bude báječné. Jak je to lehké, když je člověk poražen, řekl si v duchu. Nikdy jsem nevěděl, jak je to lehké. A to tě porazilo? Zeptal se sám sebe. A co tě porazilo? Zeptal se sám sebe. Nic. Odpověděl si nahlas. Pustil jsem se moc daleko, když vyplouval do malé přístavní zátoky. Světla na terase nesvítila a stařec věděl, že jsou všichni v posteli. Brýza neustále sílila a dula, teď prudce. Přesto však bylo v zátoce klidno a stařec najel na úzký pruh oblázků pod skalisky. Nebyl tu, kdo by mu pomohl, a tak vytáhl loďku tak daleko, jak jen dokázal. Pak vystoupil a přivázal ji k jednomu balvanu. Vytáhl stěžeň, zkasal plachtu a přivázal ji ke stěžni. Pak si hodil stěžeň přes rameno a začal šplhat nahoru a právě v tom okamžiku si uvědomil, jak velice je unaven. Zůstal na chvilku stát, ohlédl se a uviděl v odrazu pouliční lampy ohromný rybí ocas, tyčící se hezky daleko za zádí člunu. Viděl nahou bílou linii rybí páteře a temný masiv hlavy s vyčnivajícím mečem a všechnu tu nahotu mezi tím. Dal se znovu do šplhání a nahoře padl a zůstal chvíli ležet se stěžněm přes rameno. Pokusil se vstát, ale bylo to příliš obtížné, no tak tam seděl se stěžněm na rameni a hleděl na silnici. Na druhé straně přešla kočka za svými spády a stařec si pozoroval. Pak pozoroval prostě silnici. Konečně položil stěžeň na zem a vstal. Zvedl stěžeň, dal si jej na rameno a vykročil po silnici. 5krát si ještě musel sednout, než došel ke své chatrči. V chatrči opřel stěžeň o stěnu. Nahmatal potně láhev s vodou a napil se. Pak si lehl na lůžko. Přetáhl si pokrývku přes ramena a potom přes záda a přes nohy a usnul s tváří dolů na novinách a s rukama nataženými dlaněmi vzhůru. Když chlapec ráno nahlédl do dveří, zastihl jej ve spánku. Vítr dul tak silně, že čluny zvyklé dát se i se sítěmi vést vlnami dnes nevypluli a chlapec dlouho spal a pak přišel ke starcově chatrči, jako přicházel každé ráno. Viděl, že stařec oddychuje a pak spatřil jeho ruce a rozplakal se. Vyšel velice tiše ven, aby přinesl trochu kávy a celou cestu po silnici plakal. Mnoho rybářů stálo kolem loďky a dívalo se,
co je to k ní přivázáno, a jeden stál ve vodě s vyhrnutými nohavicemi a měřil kostru provazovou mírou. Chlapec dolů nesestoupil. Byl tam už předtím a jeden z rybářů za něho hlídal člun. Jak mu je? Zakřičel jeden rybář. Spí, zavolal chlapec. Nestaral se o to, že ho všichni vidí plakat. Ať ho nikdo neruší. Měřila od nosu k ocasu 5,5 metru. Křikl na něho rybář s měřící šňůrou. To věřím, odpověděl chlapec. Šel do terasy a požádal o plechovku kávy. Horkou a hodně mléka a cukru. Ještě něco? Ne. Uvidím pak, co může jíst. Taková ryba, řekl hospodský. Taková ještě na světě nebyla. Ale ty dvě, co schytil včera, byly taky pěkné ryby. Čert vzal moje ryby. Utrhl se chlapec a znovu se rozplakal. Nechceš něco k pití? Vyber si, nabídl mu hostinský. Ne. Řekněte jim, ať Santiago neobtěžují, ještě se vrátím. A vyřiď mu, že mě to strašně mrzí. Děkuju, rozloučil se chlapec. Donesl plechovku horké kávy do starcovy chatrče a seděl vedle něho, dokud se starý neprobudil. Jednou to vypadalo, jako že se probírá, ale upadl opět do těžkého spánku a chlapec šel na druhou stranu přes silnici vypůjčit si nějaké dříví na ohřátí kávy. Konečně se starý vzbudil. Nesedejte si, řekl mu chlapec, vypijte tohle. Nalil trochu kávy do sklenice. Stařec si vzal a vypil. Dostali mě, Manoline, řekl chlapci, opravdu mě porazili. Ona vás neporazila. Ta ryba ne. Nemáš pravdu. To bylo až potom. Pedrico hlídá člun a výstroj. Co chcete udělat s tou hlavou? A ti Pedrico seká do rybích pastí. A její meč? Nech si ho, jestli chceš. Chci, přisvědčil chlapec. A teď si musíme rozmyslet, co podnikneme s těmi ostatními věcmi. Pátrali po mně? Samozřejmě, pobřežní hlídky a letadla. Oceán je ohromný a loďka malá. Dá se těžko uvidět, řekl stařec. Uvědomil si, jak je příjemné mít s kým rozmlouvat, místo aby hovořil, pořád sám sobě nebo k moři. Chyběl si mi, dodal pak. Co jste chytili? První den jednu, druhý den taky jednu a třetí den dvě. Výborně. Teď budeme lovit zase spolu. Nemám štěstí. Už nemám žádné štěstí. Čert vzal štěstí, odpověděl chlapec. Se mnou štěstí mít budete. Co tomu řeknou tvoji rodiče? Na tom nezáleží. Včera jsem chytl 2, ale budeme jezdit na ryby spolu, protože se toho musím ještě spoustu naučit. Musíme si opatřit dobrý oštěp a mít ho vždycky na palubě. Můžeš udělat čeper z pera nějaké staré fortky. Můžeme si ho dát nabrousit u Gana Badalcova. Čepel musí být ostrá, ale ne kalená, aby se nezlomila. Nůž se mi zlomil. Seženu jiný nůž a to péro dám nabrousit. Kolik dní budeme mít tuhle prudkou brýzu? Snad 3, snad víc. Dám všechno do pořádku, ujistil ho chlapec. Vy si kurírujte ruce, dědo. O ty se už postarám. V noci jsem vyplivl něco divného a měl jsem pocit, že se mi něco utrhlo v prsou. Z toho se taky vykurírujte, nabádal ho chlapec. Lehněte si, dědo, a já vám přinesu vaši čistou košili a něco k jídlu. Přines nějaké noviny z té doby, co jsem byl pryč, požádal stařec. Musíte se uzdravit rychle, protože se toho můžu spoustu naučit a vy mě naučíte všechno. Hodně jste zkusil? Až, odpověděl starý. Přinesu něco k jídlu a ty noviny, řekl hoch. Dobře si odpočíňte, dědo. Přinesu vám z drogérie mazání na ruce. Nezapomeň říct Pedricovi, aby si vzal tu hlavu. Ne, budu na to pamatovat. Když vyšel chlapec ze dveří a šlapal po vyježděné silnici, z korálového vápence znovu plakal.
Toho odpoledne byla na terase společnost turistů a když se dívali dolů do vody, uviděla nějaká žena mezi prázdnými plechovkami od piva a mrtvými štikovitými soltýny ohromný dlouhý hřbet z bílých obratlů zakončený obrovskou ocasní ploutví, která se zdvíhala a pohupovala v příboji, zatímco na širém moři za vjezdem do přístavní zátoky vzdouval východní vítr silné a vytrvalé vlnobytí. Co je to tamhle? Zeptala se číšníka a ukázala na dlouhou páteř veliké ryby, která teď byla už jen odpadkem a čekala, až ji odplaví odliv. Tiburon, odpověděl jí číšník, žralok. Chtěl tak vysvětlit, co se stalo. Nevěděla jsem, že zde žraloci mají tak pěkné, tak krásně vytvarované ocasní ploutve. Já taky ne, přidal se její společník. O kus dál po silnici stařec ve své chatrči zase spal. Spal opět tváří dolů a chlapec seděl vedle a díval se na něho. Starému se zdálo o lvech. Konec knihy.